Ahoj, ať tady našeho Farlongu. Dneska tady máme nakládání kamionu z velkých pytlů. De facto z vaku. Jakož nebyla doprava, tak jsme to museli už, jako jsme už tady sklidit, tak jsme to museli sklidit už normálně na příjem do bramborárny a dát to do vaku. A ty následně to nakládáme do kamionu. Lupínky, takže na chipsy a Bohemia si budem si pak maskat. Tak, to pomalu musím opatrně. Celkem výška. To by bolelo asi, kdyby nám to asi spadla na manipulátor. Minimálně by to bolelo v okna. Jinak jsem rád, že se vám ty fanoge líbí. Díky moc za podporu, co mi tam píšete do komentářů, i co je potřeba zlepšit, nebo co je dobrý zlepšit. A tak, jsem za to rád, že se do toho zapojujete. Moc si toho vážím. Jinak přiníte zase ta. Brambory, kromě ještě pár krobáků, jsou sklizený. Senáže jsme taky udělali přes víkend de facto. Na tu bídu, co Badělouka, tak bylo docela dost hmoty. Už jsme se až divili. A jak jsem říkal, ještě pár škrobáků zbývá. Sklidit, ale tam je asi hektar dva. Ani možná ne. Bude hotovo a už hnojení. A už to bude pomalu hotový. No, hotový. Práce na celou zimu, že jo? Práce na celou zimu máme, takže... Nějaký dotazy tam byly, co se týče, kde sídlí firma, takový, jestli jsem z práci spokojený. Opakuju to, protože se ptáte neustále. Není to tak, že bych bral ty otázky znovu, ale vždycky se nejde. Ale vždycky se najde někdo, kdo se na to ptá, takže to radši zodpovím. Ať ví, ať má v tom jasno. To výška, no, lepší by byl ještě ten 8 metr, 9 metr, ale aspoň tohle to. Budete mít aspoň bramburky. A další, co tam bylo, tak tam bylo často i, jestli budu točit třeba z Fenda, Fanlock nebo ze Zetoru. Ze Zetoru snad by měl být nějaký, uvidíme, v zimě by měl být z lesa doma, co máme les, tak z lesa by mělo být určitě. Orba nevím, jestli mi to táta nevezme. Tak už je v důchodě, takže má dost času tam dělat doma. A s Fenda si určitě ne, jelikož to nejsem já obsluha. Každý den má ty své stroje daný, takže to je nepravděpodobný, že bych točil něco s Fenda. Spíš vzpomínám, když bude třeba Pavel, když nebude moc být v práci nebo bude nemocný, ale jinak asi ne. Jinak klasika, manipulátor a hlav. Někdy ze toho, jestli se s ním bude jezdit, ale většinou spíš takhle klasika. Poslední den tady je pěkná mlha u nás teda. Dneska teda ne, dneska to není nic moc, ale včera to nebylo vidět na 10 metrů. Byla mlha jako blázen. Jinak díky za sdílení fanlogu i na zmiňování na Instagramu. Moc si toho vážím.
posíláte mi zprávy, že, nebo fotky, že na to koukáte při hodině ve škole. Na což jsem hrál, moc si toho vážím. A že vám to učitelé dovolíte koukat na tuhle formu videí. A jsem rád, že vám se to líbí. Víme v zimě, taky tam jsou furt otázky, jestli budu natáčet něco v zimě. Říkám, uvidí se, jak to bude dál. Jak se to bude dál vyvíjet. A snad jo, nebude to asi tak aktivní jako teď před tu sezónu. Tam třeba může být jedno, dvě videa za měsíc třeba, ale něco vám vždycky natočím. Vždycky se něco bude dít, takže nemusíte mít strach, že byste nic nedělal. Bude plný kamion, bude asi já nevím kolik, bude asi 6 nebo 7 těch žoků. Že plný kamion nebude, páč už to jednou byl a nevyšlo to. Tak teď si myslím, že se doloží jenom zbytek. A bude to. A ještě jdeme teda vozy naturálně, brambory lidem, takže to máme dneska na celý den práci s bramborama. Když se mě často ptáte, jaký traktor, jaká značka je podle mě nejlepší. Každý traktor, no, každá značka má asi něco do sebe, každá má svoje nějaký plusy a minusy. Kdybych vyloženě měl nějakou top značku, tak to asi nemám. Ale oblíbený, tak co mám, to je Fendt, John Deere, Case, Class. Prostě nějak nejsem zaměřen na jednu značku. Takže neodsuzuju žádnou značku, ale prostě Zetor nejlepší, že jo? Prostě nic není lepší než Zetor, prostě. Zetor nejlepší. Světýlka červený, tak mi to navleč a já zase tam hodím. Jinak jsem koukal, jak jste mi psali, že kolik máte hektarů pšenice, třeba nám psali 1915, jako kouce, já jsem koukal. No. Jsem překvapený, kolik kdo má hektarů, oproti našim 100 hektarů pšenice. Jsem byl překvapený. Ještě byste dneska měli přijet pro škrobáky, to uvidíme si, že vám to třeba natočím, uvidíme. Tam jsou takový ty zbytky, jo, co máme, co se čistilo, a tam jsou různý ty, jak se to právě dá do škrobáren. No. Já ti tam jezdit nebudu, ale... Prázdnej.
Takže to je rovný plát, jinak to nemám vůbec rád. Jonec, mi dej provokuješ, ty vnou mouchu. Ty svině, a máš to. Skočí ten. Svině jedna. Jinak ještě videa ze Slovenska budou v prosinci vydaný všechny a chci vydat i nějaký loňský sestří z toho Slovenska, jako jsem to neudělal a pár lidí mi psali, že to je celkem škoda, že jsem to nesestříhal, tak mi klidně napište do komentáře, jestli byste o to měli zájem sestříhat. Ale asi nejspíš to sestříháme, že? Klidně napište do komentářů. Ze Slovenska by měl být kolik? Se 4-5 videí plus to asi to shrnutí. Jsou 3 videa, jsou už vydaný. Takže myslím, že budete mít nějakou zásobu videí a ten prosinec určitě. Chtěl bych to snad, že bych to stihl v prosinci všechno vydat. Jakož se mi to vždycky nedaří, takže bych si chtěl dát takový cíl, že bych to zkusil vydat v tom prosinci. Tak uvidíme, jestli se mi to podaří. Fádlogy jsem taky budu vycházet, doufám, nějak to pokusím se skloubit. Když tak ještě mi napište do komentáře, že byste chtěli vlogy z lesa, jelikož doma máme les, takže na sebe je práce v lese, takže pokud byste chtěli nějaký vlogy třeba z lesa, tak třeba napište do komentáře, jestli byste o to měli zájem. Jo, je to hotový. Tak jo, no. Pro tohle video by to asi bylo všechno, já doufám, že se vám Fadlok líbil, to byl asi takový kratší, ale myslím, že občas to nevadí, někdo má rád delší, někdo kratší, takže myslím, že každý den přijde na svý. Takže já doufám, že se vám Fadlok líbil, tak nezapomeňte komentovat samozřejmě, lajkovat, sdílet a u dalšího Fadloku čau.